zakopali, včil se probrali a budou to dělat dusno. Ticho, pozoři, jdu sem pan starosta. Haso, co vy tady vyvádíte na míně, je váš čudaž do dědiny. Tož co vy? Tancujem! A máte od mě za povolení? Co se staráš, Miro? Však ode vás mňář bez tak není zvědavý a ve službě mě netykaj pazůre. Jaký Miro? A já... To by se zdivil, Miro, teda obecní, ty policajte, byl tu s nama, tancoval a i s nama, zpíval. Tož to si musím ověřit a i to povolení. Ten gramloň. Povolení, pořád chcete nějaké povolení, na co chcete povolení? Tady máte povolení v koštýřu. Tož okoštujte a potom povolujte. No Miro, ty drž pusu, ty nemůžeš. A starosta má se na ten neškýus, nebo tě příště nezvolíme. To by taky mohlo být. Chlapi, máte to povolené? Máte to dobré. Tak když měl slovo mlynář, proč je pan starosta s obecním policajtem?